GG, tak pojď aspoň ty. Jdeš? GG, honem! To je fajn. Jak se natočil. Tak šup svaty. A už máš vypadne. Já tě vidím. Já tebe taky. Jo? Že? Nestříkej. Půjď tam maskla. Ty teda nejdeš? Ne. Ne jo. Pojď. To je to fakt teplý, když jsi v té vodě. Tak GG ještě jednou. Něco extra. Spacáka. Prdel. Tak mu skočí na hlavu. A dělej, ještě musíš do nich rychle. Já? Dělej. Bacha, že jde! Najíli ho. Seru na tebe. Koule. Píči. Teď teba. Kde smrdí prdel? Tady mu smrdí prdel. Místo mýho. Jau. Počkej, než si natáčeš do toho samýho. Ty mě smrdí prdel. Slavě ho to si. No, nějak jako oba. Tam jsou všichni dřív. Tak chápeš na boty. Jo. Už jaký dlouhý, je to 102 minuty. No, furt to dvoje dokola. Tím samým jako jste za to. Jo, prdele.